Welcome, Mr. Belobradek, Chairman of KDU CSL, and hopefully by tomorrow also Deputy Prime Minister. We will talk today about competitiveness and social responsibility, corporate social responsibility. The euro currency, is there, in your opinion, a consensus within the government on the time frame for a euro addition, or when do you assess that it could be a time frame that will be made public? Thank you. Já jsem přesvědčen o tom, že pro Českou republiku není ani tak důležité, jestli euro bude mít nebo ne, ale jestli bude mít stejnou měnu, jako bude mít Německo, Holandsko, Dánsko, Finsko, možná Belgie, ale to už spíš méně, Rakousko. Já se domnívám, že ta rizika jsou výrazně menší, než to, kdybychom do eurozóny vstoupili. Já si myslím, že nejdříve musíme splnit maastrichtská kritéria. Na termínu shoda v rámci koalice není. Myslím si, že v našem funkčním období to nevidím jako úplně reálné, a když, tak na jeho konci. Could you give us your view on how the government coalition can best obtain coordination of government policies? Could you also say something about the priorities of the government in the fight against corruptions? Are you planning new initiatives, new legislative initiatives, or new policy coordination initiatives in that regard? Thank you. Já osobně vnímám funkci náměstků nikoli jako funkci kontrolní. Samozřejmě je to otázka informace pro tu danou stranu, co se na ministerstvech děje, nejenom z úst ministra. Ale především je to otázka určitých programových priorit, které jsme všichni měli ve všech těch gescích. A tam je potřeba převzít třeba spolu zodpovědnost za úst. Samozřejmě nejlepší protikorupční opatření je, aby tam byli slušní lidé, aby se řídili desaterem. Nikdo nic lepšího nevymyslel. There have been a lot of talks the recent years about the Swartz system, the taxation of self-employment, where there is an unrealistically high number of self-employed people in the Czech Republic who are working, let's say on the full-time basis, but through Živnostenský list. The former government decided not to do more about this matter. What is the plan for the new coalition government? Are you going to look into this matter, potentially reducing the tax on work, on labor, in other fields, and then look into who is actually supposed to be taxed as an self-employed and who is supposed to be taxed as an employee or as a labor tax? Co se týká Schwarz systému, tak to je jednoduché. Vysoká cena práce a velký rozdíl mezi OSVČ a zaměstnanci je tak dramatický, že se vyplatí tento systém dělat. I my jsme měli velký problém, když jsme říkali, že by se měl snížit rozdíl mezi OSVČ a zaměstnanci, protože ta bouře nevole z téměř milionu živnostníků tady byl zcela jednoznačný. I want to bring you back to the commercial topics, and you made a very nice analysis about what needs to be happening in the country. But now if you go to government, how are you going to be doing it? Because I think the competitiveness is so that the Czech Republic is roughly 40th on the competitive list. So it means there are 39 countries at the moment that it's better to be investing in. So what are you thinking to do on the competitiveness? Is it just the gambling stopping that, or the tax laws, or is it the total factors that influence the competitiveness? Thank you. No tak hazard to asi nevyřeší, jako si myslím, že Českou republiku nezachrání turistický ruch. Může pomoct, to ano, ale asi to nebude to nejdůležitější.
začít to skutečně musí u toho, aby tady byly takové podmínky, které nebudou odrazovat biznis od toho tady podnikat. My se propadáme ve většině těch zásadních žebříčků dolů. Ať už to je konkurenceschopnost, vzdělání, stabilita podnikatelského prostředí. Jediné, v čem jsme stoupali, byl korupční potenciál. Konkrétní řešení podle mě se stávají se ze tří okruhů, částečně se mi nakouslo. Kvalita vzdělání, to, že produkujeme vysokoškoláky, kteří jsou nezaměstnatelní na trhu práce, které nikdo nechce, my do nich investujeme a buď působí mimo obor, tak k tomu nepotřebují vysokou školu, nebo nechtějí dělat v oboru jiném. Za druhé je to využití lidského potenciálu, a to jenom ve vědě, výzkumu, ale obecně využití lidského potenciálu tím, že jim dáte podmínky, perspektivu a dlouhodobou možnost nějaké budoucnosti. A třetí je zlepšení podnikatelského prostředí, které souvisí zase se stavem státní správy, zjednodušení administrace. To, jak můžete založit firmu nebo jak podnikat v jiných zemích a u nás, je dramaticky rozdílné. Stabilita nejenom daňová, ale i stabilita legislativního rámce. A je to samozřejmě otázka atmosféry. I would like to follow up a little bit on these points. Some of them are really concrete and some are more long term. But the Confederation of Industry has identified that the government at the moment, or the government or the parliament, has 13 strategies, 13 programs for increasing competitiveness, and they are not coordinated, and some of them are really just a piece of paper. Both the Confederation of Industries and the Nordic Chamber of Commerce are interested in a dialogue to actually create a concrete program for improving competitiveness. And if you look at the Nordic countries, they are small, but we have, even among our members in Czech Republic, really successful companies who have concrete ideas on how to improve this. If we're talking about companies like ABB, SKF, Bang Olufsen, Sandvik, the list is really, really long from all kinds of the industries. And we would be very, very interested if we can give some input on what can be done concretely, and maybe also give an idea of what we think long-term goals would be. Existují koncepce, antikoncepce, teorie a strategie, často psané jakýmsi newspeakem, kde cílem je, aby něco, a v podstatě se vůbec nic nedozvíte. Není tam žádný konkrétní cíl, nejsou tam procenta, nejsou tam datumy, není tam objem, něco, co se dá kvantifikovat, zhodnotit, vyhodnotit, reprodukovat, verifikovat, nic takového tam nedajdete většinou. A to je ten důvod, proč nakonec jsem do toho šel, protože to je velká výzva. A já budu samozřejmě a velmi rád, pokud Nordická komora s námi bude spolupracovat, protože já jsem hned do začátku říkal, že jsou tady u nás vzory, jak může aplikovaný vývoj a inovativní technologie spolupracovat. Je tady Dánsko, je tady Finsko, které bylo v složité situaci po rozpadu Sovětského svazu. Samozřejmě i ostatní severské země jsou v tomhle velmi inspirativní, Švédsko, Norsko. A myslím si, že v tomhle smyslu je tady velký potenciál. A já jsem tuhletu funkci vzal i proto, že myslím si, že jestli má něco smysl v České republice, na něco se soustředit, v čem by měla být velká přidaná hodnota eventuálního hospodářského rozvoje a růstu, tak to není zvyšování zabírání zemědělské půdy na logistická centra a montovny, ale využít kapacity, které tady jsou, a vytvořit podmínky.
pro to, aby se ten potenciál lidský, který tady je, mnozí to neradi slyší a neradi hovoří o lidském kapitálu nebo lidských zdrojích. A to je to největší bohatství České republiky. And we hope that we will be able to cooperate more in the future. Thank you very much. Děkuji.